Jo, já jsem Gotvi a vítejte u replayu z World of Tanks. Tady se někdo vrtá a to, protože mi to prostě musí kazit, celou dobu nic se nedělalo. Já se rozhodnu, že budu natáčet video, tak to tady vrtá. I kdybyste to vy neslyšeli, tak mě to ruší jako prase. Každopádně už mi je celkem dobře. Relativně, zítra už půjdu do školy se tam kázat, aby se neřeklo. Vemu si vysvědčení a půjdu se domů. Ale budu tady ještě dostanu asi všech 5 hodin nebo kolik. Ale to nevadí. Každopádně ještě trošku mám možná, trošku jsem zahleněný, takže asi to nebude úplně ono. Ale to nevadí. Vím to replayer s Lorainem. Dneska jsem si speciálně zkontroloval, nejenom jsem si zkontroloval mikrofon, ještě na bidu jsem si to zkontroloval dokonce dvakrát. Že ho mám za play a mám ho za play. Tady asi kámoš má super moment. No, zase do mě narazí. Jo, takže on nestačí, že mi leze přes hlavu, on do mě naráží i. To včera, když jsme hráli, tak taky do mě narazil, nebo jsem spíš já narazil do něj, protože jenom já jedu. On přejde v té 50 a v 8, se on jenom zastaví. A to, takže víte, že on není takový jenom jako náhodně, to prostě normálně. Jsem tady s Lorainem a s ním se mi začíná překvapně dařit. Tato hra, to jsem hrál s Lorainem tehdy dvě hry za ten den. První hra byla na Ensku. Encounteru a tam se mi zadařilo, dostal jsem 1000 expů, tak jsem si říkal, tak to není špatný, tak potom jsem ještě dal Rojnovi naději, že bych si zahrál ještě jednou s ním, tady ještě s kámošem s té 50 a hodilo mě to tady na Elhouf, myslím, že na takhle pouštní řeku, to je jedno a to si říkal, no tak to je špatný, to je špatný. Na Ensku jsem se mohl klít a všechno, tady není žádný klití. Jsou tady tu SU-14, ta mě může prakticky one-shotnout. A tady toho Patona jsem neměl, no. To jsem nemohl prorazit. Jsem se rozhodl, že pojedu pryč, že tady nemám co dělat. Co bych tam dělal, tady to není pro mě, tak jsem se rozhodl, že prostě pojedu pryč. Zkusím pomoct na druhé straně. Mám ještě 5 střel, tak jsem se rozhodl asi, že nenabiju. Jak měl 4, jak už bych nabil, z 5 jsem ještě jel dál. Takže hra se nezačíná, nevyvíjí úplně nejlépe. Tady zase český dubák, co hlavně že má léva, ale vůbec to neumí, už umřel. Protože tam kámoše trošku zabíjejí, to je 54 taky. Takže dobře, jsem tam tuď utek. Jdu tady M103, začínám pálit, střela zmizela, buchví kam. Teď stojí, tak teď ji musím trefit. No teď jsem ji trefil, což je super. Ještě jednou. To je tam nějak divně, tam je, tu netrfím, zkusím tu druhou, to je celkem i z boku, na boku má slabý pancíř, ne, ono to zajít nedobě, že? To se zase vůbec netrefí. A tady to se trefilo a už nabíjím. Musím počkat, mimochodem to je ten zaměřovač, který jsem přidal si a bajčku módu, jakoby, už jsem to říkal v minulém videu, jenže jsem neměl zapojit mikrák, takže je to tam. Tady ještě tady ten mod a tady ty zprávy a tady ten zaměřovač, tady si můžeme krásně ukázat. Když najedu na tu T50, tak se tady ukáže jméno, hodnota, pancíře a to. A ukáže u těch scoutů je to buglý, což jsem poznal, protože T50 fakt nemá vepředu 203 pancíře a nemá dělo. Tady nějaký z toho... co to může být z toho asi z Amico z M103, no. U těch je to buglý, ale třeba u těch nových tanků, třeba u Číňanů, je to super, protože vůbec nevím, jaký jsou, ať na ně kouknu. A ten má takovou průraznost, tak to je v pohodě. No, takový pancíř, to projedu jak nic. No, to stejně digne, to je. Neukazuje se teda to, ukazuje se jenom to top dělo, ten top stav, takže když to je ve stoku, tak vám to ukáže stále jenom to top dělo. Já jsem se rozhodl, že tady budu kempit, počkám, až se to nabije. Teď tady nějaká single vystřel, vůbec nevím. A víte, že to ještě není ideální. A že si počkám, až tady pojedou. A zkusíme trošku hezky to překvapit. Tam ty scouti už mi projeli, a tady je super pressing, si řekl, že toho nádherně překvapí. Myslel jsem, že jich tady jel víc. A tady byl super pressing, který mě zkoukal, no tak hodím na něj, proč bych se na něj otáčel, že jo. No, to je nádhera.
Takový lidi mám rád, nebo třeba když jsem šel s ISU hezky, okolo mi projede FC750, to je vůbec je nevšímá, jí bude půlku života, ona jde dál, oni se na mě neotočí, pohoda, takový lidi mám rád. Bohužel, Artina se ubránila, respektive bránila se, dovedla zabít T50 a Amixku ubrala asi 600 života, bohužel nezabila celý, a teď už je pro mě příliš snadná kořist to Amixko. Dost možná i vybitý, teď dokonce o mě ani neví ještě, pravděpodobně nabíjí. Ale čau chu, ten se musel úplně pokladit strachy, ahoj, jedeme dál. Koukám, že Paton po mě vystřelil, ne, Patone, to ne. Má nějaký málo života, ten byl se zelený. Ahoj, my je zastavujeme, jedem dál, ani zpomalujem. No, teď jsme zpomalili, protože on mi dal nadpůlnej damage a zabil mi řidiče, ale jedu dál. Nabijím, neměl cenu, tam dvě rány. Teď jsem se mám pokadil strach, teď jsem se mám, fuj. Jsem se strašně lekne u Centurion, on byl ještě fialovej. On evidentně moc nesledoval mapu, respektive přecenil svý spoluhráče. Protože oni tady prorazili, že jo, tak on si řekl, no tak tady jedou si čtyři, to je v pohodě, že jo. Budete ji podporovat a to, a každý on si nevšim, že já jsem tady všechny zmasakroval. A že najednou, najednou je tu sám. Já jsem se ho nemusel bát, on je 520 metrů daleko, takže mě nemůže spotnout ani s dalekohledem. Myslím, maximální spotovací vzdálenost je 425 metrů, já si můžu v klidu nabít. A fakt jako jsem se lékl, jako i fialový Centurion, který ještě ví co dělá, akorát že se nechal uníst asi palbou. Takže v tuto chvíli i vedeme. Oni mají čtyři tanky, dvě arty, my máme pět tanků, takže to vypadá docela dobře. Máme tip. Se teď z neznámého důvodu vrací. Když to bylo potřeba, tak se nevracel. Teď je najednou. Artina zabila T34, Centurion a mám tě, hajzle. Vůbec nemá tušení, vůbec neví, dokud se mu nezačal střílet. Snaží se otočit, kde pak, to je ti k ničemu. I přední pancíř Centuriona není problém, prostě. Teď kdo ho dorazil, bye bye. Teď jdu nabít, aspoň myslím, že jdu nabít. Tak nejdu nabít, ještě jsem se rozhodl, že se pokusím trošku poškládit tam ty nekubáky tam dole fůdoví, rychle pomoc týmu. Takže Centurion byl třeba i dobrý hráč, měl i dobrý rozhodnutí, ale chvilku předstěl svý spohráče, nekoukal pořádně na mapu a to jsem stal osudný. Já tady zase jedu, zničí se mi pás, nechci se rychle upravil. Jedu dál, ale to je 34, akorát na 3 rány. Na ostatní nemůžu střílet, ideální cíl, řekl si, no tak tu dorazím. Hezky v klidu zaměřit, krásně. Ano, přesně tak, takhle to bude, že jo, perfektní. A teď ho dorazím, že jo. Jak typický, poslední rána dingne. To ještě jako jeden moment tady bude za chvíli. Ale ten naštěstí skončil šťastně. Teď víte, že před chvílí se mi tady všichni říkají, o ježiš, typ tady, o Lorraine, Artina, teda Lorraine a typ budou zabít Artinu, Lorraine zabije Artinu. Lorraine nebude zabíjet Artiny, sakra, proč by Lorraine zabíjet Artiny, Lorraine a Artina nejsou kamarádi. Lorraine nemá rád Artiny, protože za prvý, kdybych na ně vyjel, tak by mi mohli ubrat hodně moc života, a za druhý by to byla pro mě velká ztráta mých zácných návojů do pitlat na Artinu. To je fakt škoda. Víte, že najednou to zázračně už tak dobře nevypadá. Jsou tři a Artina, jednu zabil ty před chvílí a ne, my jsme tady sami s typem, no to je nádhera. To je změna. Prostě. Najednou prohráváme, nevypadá to moc dobře. A já mám výhodu, protože oni o mě neví, M103 z boku, no tak tu dám na dvě rány jak nic, že ano. Jedna rána, krása. Druhá rána, jo, co to děláš? Jo, nech to. Jo, stůj. Ne, jo, co to děláš? Ne, uff. Vidíte to, tak co mi k tomu řekněte, jo. Co mi k tomu řekněte, když je na jednu ránu, tak na jednu zázračně netrefuju. Tři rány jsem netrefil. Nezbývá mi než nejít nabít. Edvácka spáchal sebevraždu, to je úplně nekvibácka a evidentně nečte změny v pečích. Když asi od peče je 8-1, změnili to, že ta, když se zabijou sami, tak ta oprava stojí stejně jako když to. Teď najdu T34, já, a sakra, ona se vrací, teď mě spotla. Nemám tady zona moc možností krytí.
Tak mě trefilo a samozřejmě na průnej damage, po jaký já mám štěstí. Teď jsem viděl pode zaměřovače, což je jaký super výhoda prostě těch zaměřovačů z toho, ten kdo to nemá, tak je to špatný prostě. Že mi zbylo asi 8 sekund, jo, nabíjení. Jemu ten má nabíjení tak 10 minimálně, mohl jsem si v klidu zamířit, vůbec jsem se nebál. A hezky jsem se ho dorazil. Naprosto. Ale už mohl být doražený dávno předtím a nemusel jsem se bát. Teď tady jsem viděl střelu. Tady úplně mi herečko. Artyra už ve hře není. Takže ta T32 musí být někde tady. Já mám sice 674 života, ale to by neměl dorazit ani na dvě rány. A mám 5 rán zásobníků. Teď ji spotuju T32, protože mám taky to, mám optiku, takže pohodička. Teď zaměřuju, T32, tady to dělo, ač se to možná nezdá, a ten můj byl přesunutý od té výše, pořád nejlepší dělo. Co se týče penetrace pro metka 9. týru, teda nevím jak je na tom Centurion, ale ten nový Číňan má teda asi víc, ale to je takový dělo spíš heavy tanku. 230 penetrace, T32 žádný problém, víte, že skutečně použil heček, jak jsem říkal. Jsem mu dal za nula, ale jsem věděl, že mi už nedá. Kvíru jsem si zaměřil a zase to dělo začalo failovat. A dorazil jsem se, já jsem se jenom bál, aby ho neukradl typ spíš. A vyhráli jsme. Já jsem skončil se 6 killy. Tady ta hra se zase přesunula hodně ze sestavy na stranu. Takže to dělo, to jste sami viděli, jo. Prostě když už jsou na jednu ránu, tak to začne failovat. Třikrát ze tří, když byli na jednu ránu, tak to začalo failovat. Ten. No super pešing naštěstí ne, ale ten. No Centurion taky ne, a toho mi ukradli, že jo, ale ta T34 začala filovat. M103 jako prase, T32 se netrefil. No trefil do pásu, to je strašný, ty jo. Co to má být jako, ty jo. A pojďme se podívat na výsledky. A tady jsou, to už snad nemůže být náhoda. Dvě bitvy ze dvou. V obou bitvách jsem dal přes 1000 expů. Zase tam nade mnou začínají vrtat. Sám mě to štve. Chvilku to pauzu. Ne, tak přestali, tak to nepauznu. 38 550 kreditů, nádhera, to ještě bez prémia. Teďka už jsem si, jak jsem to začal se vodko dařit a celkem boj, tak jsem si koupil i prémium. Když se koukneme dál, tak tady jsem byl nejlepší, vyhrál jsem našemu týmu hru. Ten typ udělal úplný prd. Fakt by se měl celkem stydět a já jsem dal skoro 4000 damage, 6 killů. Jejich Artina si nevedla vůbec špatně, a to byla tak asi jediná. Jo, tady jsem si to sestřídil podle expu a to není moc velký rozdíl. Dostal jsem i váčníka. Jsem to nechtěně takhle udělal. Tak se koukneme takhle pořádně. 24 výstřelů, jenom 19 zásob, to dělo mi pěkně filmovalo. Ještě jsem 400 damage nasvítil. Viděl jsem jen 2198, protože ta munice je skutečně drahá. 1000 kreditů za střelu. A těch střel vypálíte hodně, ale pořád jsem viděl. Takže je to cajk. A byla to rozhodně dobrá hra. Teď jak jenom tady koukám ten screenshot, zase klasický, úplně tady asi 5 zpráv zase od vás. To, a to neodpovídám, koukrát ani nechci, je to moc. To já třeba přijdu na World of Tanks, už jsou tam třeba dvě zprávy hned asi po sekundě, takže... A i potom většinou nemám náladu na to odpovídat, no. Takže ale pokud se vám to video líbilo, tentokrát i se zvukem líbilo, dejte like, já jsem Logotuj a čau.